Ahojky všichni. V první řadě se vám strašně moc omlouvám, že na začátku hnedka prvního lednového vlogu a prvního vlogu roku 2020 vypadám tak, jak vypadám, ale moje pleť přes vánoční svátky prostě strašně začala šílet. Do toho mám x dní neumytý vlasy, protože je Vánoce a do toho dneska celý den lítám a prostě jsem taková jako opravdu nevypadám moc dobře a vlastně ani nevím, kdy naposledy jsem vypadala jako člověk. No, v tomto roce ještě ne, takže pevně věřím, že to napravím v tomto týdnu. A dneska je neděle 5. ledna, takže první lednová neděle. Já jsem se dneska po asi 14 dnech vrátila domů k prázdné lednici a prostě čekala mi tady hromada práce, takže prosím, neodsuďte náš domov, teďka je to tady opravdu šílený, je tady binčus, protože jsem ještě byla teďka dvakrát v IKEA za poslední dva dny, takže nakupovala jsem nějaký věci, všechno ještě vybaluju, ale říkala jsem si, že pro vás by tento vlog mohl být hodně zajímavý a že ho začnu už dneska, protože i když jsem doma, tak to se toho děje hromada věcí. Plním lednici, vybaluju nový věci z IKEA, trochu to tady zařizuju, zútulňuju, takže si myslím, že tady bude hromada obsahu, která vás bude zajímat. A do toho všeho jsem si říkala, že tento vlog by mohl sloužit jako taková motivace pro vás na start nového roku. A ještě se týče zdravé stravy, tak cvičení, protože vlastně od nového roku já mám nový tréninkový plán, takže nový tréninky, který vám taky určitě ukážu, nebo minimálně jeden vám ukážu. Dneska mám sice Day, ale zítra půjdeme trénovat, takže tohoto bude takový dvoudenní vlog. Dneska vám ukážu, co jsem pořídila novýho píky, jak jsem naplnila ledničku zdravýma potravinama a zítra potom bude takový pracovní den lomeno trénink a tak dál a prostě ukážeme si nějaký zdravý jídla a tak dál. Prostě věci, které máte rádi vy a už já. Ať už já, takže ještě jednou, který máte rádi vy i já a úplně celý to začneme tím, že vám ukážu, co mi právě přijelo. Takže ukážu vám nákup, který mě právě přijel, já jsem objednávala na rohlíku, protože přece jenom tady, dneska, je fakt hromada práce, všude jsou věci, ale už se těším, až vám ukážu ten výsledek, až to je uklidím a pak vám všechno ukážu. Takže podíváme se na ten zdravý nákup, který tady mám, já vím, že to vás většinou hodně zajímá, i když hromada těch potravin jsou velice podobný, jako třeba v posledním zdravém nákupu, který jsem natáčela, myslím, v říjnu, tak nic tady máme novýho, takže se na to podíváme. A ta moje pleť je fakt strašná, no, musím s tím něco udělat a ty vlasy. Prosím, prosím, nesuďte mě. You can say I lost my mind, I will keep on holding my... Klasicky tady mám hromadu mražené zeleniny, nějaký ovoce, to prostě v mrazáku mám a kdykoliv potřebuji rychlej oběd nebo nějaký maliny třeba na kaši, tak to mám prostě ready. Potom jsem kupovala nějaký maso, protože plánuju dělat pomalý hovězí v hrnci se zeleninou, pak nějaký koření, na rohlíku teďka mají nově už i koření od Antonína, což je koření, který úplně miluju, takže velký approved. Pak tady mám nějakou zeleninu, salát, banány, batáty, jabka, papriky, rajčata, to je všechno do toho pomalého hrnce, papriky další, nějaký mrkve, brambory, no prostě taková moje klasika, batáty, na těch stykách v poslední době strašně zase ujíždím, jsem se sem k ním vrátila. Pak velká zásoba rýže, protože koupila jsem si v IKEA takový dozy, který tady takhle budu mít vystavený s takovýma asi nejčastějšíma potravinama, který používám. Tady tu mám na vločky, tady mám celý vločky, tady pak chci mít určitě nějaký goji a kokosový chipsy, kokosovou mouku a tady bude potom rýže, protože tu míjíme hodně. A no, co tady potom máme dál. Tohle toto jsem koupila kvůli receptu, ale to, že plánuju dělat s tímto mrkvový chlebíček. A potom tady mám nějaký takový svoje mléčný výrobky s uvozovkama. Tohle to jsem teďka objevila jako nový produkt od Wild Coco, to byl dřív, myslím, Mladý Koko se to jmenovala ta značka. Je to má být kokosový kefír a od nich jsem si koupila i kokosový jogurt, tak jsem na to strašně zvědavá. Měl by to když být s prebiotikama, takže něco for healthy gut. Pak tady mám Alpro jogurt, nějaký bezlaktózový jogurt a tohle to i když není ve složení úplně top, protože jako cukr a soja není to jako ve složení něco ultra zdravýho, tak to mám hrozně ráda chuťově ten puding, takže jsem si ho koupila jako takový třeba dezert po obědě. Pak tady mám nějakou šunku, koupila jsem si mátu, limetky a citron, protože si chci udělat do karafy takovou dobrou vodu mátovou. Pak tady mám nějaký rýžový vločky, tyhle ty jsou by the way strašně dobrý. Namíchávám si je teďka v poslední době půl na půl s bezlepkovýma vločkama ovesnýma a ta kaše z toho je úplně epická a úplně krémová, takže toto je velký, doporučuju. No a potom tady mám ještě nějaký zdroje bílkovin, mám tady tempeh a to je tak asi nějak všechno z mého nákupu, takže takhle to vypadá teďka všechno, půjdu to rychle uklidit do ledničky a do mrazáku a nekoukejte se tady na ten binčus, to je hrozný. Like
Life is a winding road. Tak, nakoupila jsem si asi za 1000 nebo kolik ten nákup stál a myslela jsem si, že to hezky vyskládám do lednice a natočím vám takovou tu pěknou plnou lednici toho zdravého jídla. Takže, 1000 prosím jsem utratila, ano. A moje lednice pořád vypadá brutálně prázdně. Tak jsem to hezky vyskládala a no, každopádně tohle je aspoň plný šuplík zeleniny a ovoce. Tady mám nějaký ty svoje mléčné výrobky a tady ten zbytek a no, ale pořád to vypadá strašně prázdně, ale tak nevadí, jídla je dost. Tak a takhle tady mám novou poličku s nějakýma moukama, trvalýma věcma, tady mám nějaký oleje, tady je káva, kterou jsem si by the way namlela dneska do French pressu a strašně dobrý kafe jsem si udělala dneska, takže tak. No a já jdu teďka dál vybalovat věci z IKEA, půjdu se potom zbavit tady veškerého toho tříděnýho odpadu, půjdu to vyvést a všechno tady vybalím, nachystám, uklidím a potom vám ukážu nové věci, které jsem v IKEA nakoupila. Hlavně jednu věc, ze které mám úplně brutální radost a úplně se strašně těším, jak ho budu používat. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. Je mi jasné, že hromada z vás má v rámci novoročních předsevzetí cíl žít víc zdravě, tak si myslím, že pitný režim byste určitě měli mít taky zařazený. A můj tip na to, jak do sebe dostat víc tekutin, určitě může být taková infused voda, kdy prostě do vody si dáte cokoliv, co máte rádi, ať už to může být právě třeba máta, limetky, citron, někdo si tam dává pomeranč nebo i třeba maliny jsou úplně super. Ono to jemně vypustí chuť do té vody a potom uvidíte, že těch tekutin do sebe dostanete mnohem víc. Takže udělat si doma karafu takhle přírodně ochucené vody je úplně skvělý tip na to, jak do sebe dostat přes den víc tekutin a zároveň do sebe nedostat zbytečný kalorie, jako třeba z nějakých slazených nápojů. Tak, přišel čas ukázat vám konečně tu věc, o které jsem mluvila, kterou jsem si pořídila. Víceméně jako dárek k Vánusům, tak nějak od celé rodiny, protože jsem od každého dostala nějaký peníze a já jsem se rozhodla, že je budu investovat do toho, že si udělám radost a splním si takový malej sen a udělám si tady doma takový koutiček dle mých snů, kde se mě prostě bude skvěle číst, kde se mě bude prostě klidně spát po obědě dobře, pracovat, pít kafe, odpočívat a tak dál a tím místem, tak takovým mým hygge místem je teďka můj nový krásný ušák i s podnožkou a je úplně brutálně pohodlný, takže jsem si tady udělala takovej kouteček místo tady šesté židle, kterou my stejně nepotřebujeme. Tohle to ještě budeme muset vyřešit kam s tou židlí, ale já jsem si tady takhle udělala u okýnka svoje vlastní nový místečko. A mám z toho hroznou radost. Taky už vidíte ty povídací videa tady z toho křesla? To je další věc, co tady budu dělat. No a koupila jsem k němu i takový povlaky na polštáře tady do obyváku, takže tohle to ještě budu muset všechno srovnat. Tohle je obraz, který jsem kreslila já, ještě ho teda nemáme pověšený, ale tohle to jsem kreslila já, takže tohle to taky ještě bude vypadat dost jinak, tady to všechno ještě musím srovnat. Takže já tak teďka všechno uklidím, všechno tady dám do pořádku, potom ještě večer určitě budu připravovat to pomalý hovězí, nebo teda hovězí v pomalým hrnci, to vám ještě určitě ukážu, jak to dělám. A jinak to víceméně bude všechno pro dnešní den. Já jsem vám ukázala nějaký věci, které jsem koupila v IKEA. Já jsem tam potom koupila i víc jako menších věcí, potom něco ještě do ložnice, nějaký přehoz na postel, pak nějaký organizéry na papír a takový jako víceméně kravinky, ale tohle ten koutek to byla asi taková jako největší investice, co jsem v IKEA udělala. Teďka tady uklidím, večer půjdeme připravovat to maso, to si ještě ukážeme a jinak to bude všechno pro dnešní den a potkáme se zítra u práce, u nějakých novinek a taky u mýho novýho tréninku. Tak, já si zrovna chystám svačinu, udělám si tu rýžovou ovesnou kaši, o které jsem vám říkala, už tady mám na půl ty rýžové vločky a bezlepkový ovesný vločky, povařím to jemně s vodou, potom až to bude vyvařená ta voda, přimíchám jedno vajíčko, stejně jako klasicky v mé ovesné kaši a potom nakonec přimíchám tady tenhle ten peanut butter vegan protein, no a nahoru si určitě dáme nějaký ovoce a oříškový máslo. Tak jo, už tady mám rýžovou ovesnou kaši s veganským arašidovým proteinem, malinama a tímto máslíčkem, který je už asi x měsíců, tak 5 měsíců, 4 měsíce, nevím jak dlouho, mým top 1 určitě máslem a to je veganský máslo banana bread od Reptile Cheats Bread. A tohle je teďka moje svačina, i když je už docela pozdě kolem 5, tak já si jdu dát sváču, protože už mám dost hlad.
Tak, já už tady mám ready i věci na hovězí maso z pomalého hrnce a je to úplně lehký. Mám tady takovej pomalý hrnec, kde mám teda ještě věci, které musím vyházet. Nejdřív na gíčku osmahnu na kostky nakrájenou tady tu falešnou svíčkovou na kostičky. A jakmile to maso bude zatáhlý, tak potom přidám nakrájenou mrkev, papriku a rajčata. Potom to zaliju vodou, přidám tam nějaký koření, samozřejmě sůl, pepř a určitě ještě nějaký další, jasně nějaký grilovací a takový věci tam dám. A potom to zavřu a nechám to v tom pomalu vařit asi 4 hodiny. A tady je potom koření, který do toho přidám, až to podusím a zaliju vodou. Je tady samozřejmě sůl, pepř, potom rozmarín a libeček jsem se rozhodla, že tam dám. A našla jsem tady doma i nějaký koření na guláš, je to víceméně nějaká paprika, cibule, česnek, takový mix jakoby gulášový, takže to bude taková trochu jemně gulášová směs. Tak, mezi tím, co se tady už asi 2 hodiny dělá toho vězí, tak já jsem si udělala večeři. Mám tady na večeři nějaký pečený batáty, rajče a tady tenhle ten Beyond Meat burger, což je prostě veganská, taková veganský burger. Takhle vypadá, je strašně dobrý. Tohoto teďka budem večer a mezi tím se i vrátil Adam, takže... takže si uděláme večerní pohodičku. Krásné dobré ráno, teda už spíš dopoledne. Já mám za sebou dneska už nejenom snídaní, ale i hromadu práce. Strávila jsem teďka asi 3-4 hodiny za počítačem, programovala jsem nový tréninky pro jedu na výkon, řešila jsem něco ohledně kempu, což je i novinka, kterou jsem vám dneska chtěla říct, a to je to, že na konci ledna 25. a 26. se v Praze bude konat další víkendový jedu na výkon kemp, který by the way byl během jednoho dne vyprodaný. Takže chtěla jsem vám tady v tom videu říct, že se můžete přihlásit, ale už bohužel není možnost, protože jsem to nestihla dát ani k sobě na Instagram jako post a už to bylo vyprodaný, takže je to vlastně taková informace a určitě sledujte sítě pro veškeré další informace o dalších kempech, protože chystáme hromadu dalších kempů, potom se vrátím ze Sri Lanky. No a co jsem vám chtěla ukázat je to, že kromě toho teda, že mám svou snídaní a práci, za chviličku vyrazíme společně na trénink, protože já ráda trénuji dopoledne, teďka momentálně už asi skoro 11 hodin dopoledne já vyrazím trénovat, ale chtěla jsem vám ukázat výsledek včerejšího mého snažení o trhané hovězí maso s zeleninou. Já jsem to nakonec nechala dusit ještě aj přes noc, asi nějaký 4 hodiny a dneska ráno jsem to ještě vyvařila jsem vodu a koukejte, vypadá to úplně super. Takhle se mi to krásně povedlo vyvařit a úplně se to maso rozpadá, je z toho nádherná směs, kterou potom plánuji ať už z rýží nebo s těstovinama. Já si vždycky ráda připravuji hodně jídla dopředu a potom to v týdnu víceméně dávkuju s jakoukoliv přílohou, protože mi to ušetří hromadu času, když mě čeká nabitý týden prací, jako právě třeba tento. A poslední věc, kterou jsem vám chtěla ukázat, než vyrazíme trénovat, tak je to, že jsem šikovná žena a podařilo se mi pověsit kalendář, takže jsem ještě maličko víc tady dneska doladila můj kuchyňský roh a máme tady krásný kalendář, je to se Zutu a máte k němu i takový různý nálepečky, co se tam můžete lepit, já už tady mám napsaný nějaký naše plány a už jsem aj vylepila nějaký narosky a třeba odjet na Srí Lanku a tak dál. Tak já už sedím v autě, vyrážím směr trénink, mám už ready i svoje pitíčko, to je nějaký, jako, nějaká asi hroznová příchuť. Samozřejmě pitíčko mám z Actinu, kdybyste to chtěli očeknout, tak určitě na www.actin.cz/luciemin najdete všechny moje oblíbence. Já vyrážím trénovat, dneska mě čeká lower body, skrz to, že mám docela nabitý den, ještě dneska musím nahrávat podcast, tak nepojedu až do centra, do gymu, do crossfitového, ale pojedu tady do jednoho fitka, který mám na kraji Brna celkem blízko toho, kde bydlím, takže si pojedu odjet svoje dřepy a deadlifty a všechno. Je docela dost krásně, jsem z toho překvapená, na to, že teda je strašná zima, tak aspoň nám svítí sluníčko, takže zase trochu nabiju pozitivní energie z toho, no a dám si pítičko a vyrážíme trénovat. And be next to you beneath the stars. Give me one more chance, my love. Take me back into your arms. I wanna dance with you, my love.
tréninku doma. Hodila jsem si akorát rychlou sprchu. Musím říct, že dnešní trénink byl fakt super. Docela jsem se hecla do vah, na který jsem si jako nějak ani ultra nevěřila a dala jsem váhy, které jsem třeba předtím ještě nedala, teda aspoň myslím, protože ne všechny PRka mám napsaný. Takže mám radost z toho dřepu a z toho deadliftu. To jsou takové dvě hlavní věci, které jsem dneska maličko se pušla a přidala si váhu. A určitě to stálo za to. No a teďka už jsem doma, jak už jsem říkala, co jste asi pochopili, a dělám si momentálně oběd tady na plotýnce. Využiju toho, že jsem si udělala to hovězí a dám si ho s těstovinama z červené čočky a s nějakou zeleninou. Hnedka vám to všechno ukážu, už mám fakt dost hlad, protože už jsou 2 hodiny a já zatím jsem měla jenom snídaně. Takže jdeme se pojít na oběd. Tak, tady na pánvi už se mi ohřívá moje oblíbená mini mrkvička. Potom k tomu přidám nějakou část tady toho dušeného hovězího, v kterým už taky mrkev je, ale prostě zeleniny není nikdy dost. A tady už se mi dělají pene z červené čočky. Tak, mají takový obal, já už jsem je vypotřebovala. Sehnala jsem je normálně v Albertu a byla jsem z toho hrozně překvapená. Jsou strašně moc dobrý, jsou bezlepkový a víceméně obsahují akorát mouku z červené čočky a dehydratovanou mrkev. Takže naprosto super složení, seženete to úplně běžně v supermarketu. Viděla jsem víc druhů, takže určitě potom vyzkouším, ale tyhle ty s mrkví a s čočkou jsou moc approved, jsou hrozně dobrý. Připadá mi, že chutnají fakt jak normální pene. A takhle to potom všechno smíchám, přidám k tomu nějaký salát a oběd bude na stole. Tak, oběd je ready. I když to teda nevypadá úplně ultra jako insta-friendly food, tak je to strašně dobrý, jako fakt hrozně dobrý. Přimíchala jsem do toho ještě trochu salátu čerstvýho a teďka se jdu do toho pustit a potom se vrátím zpátky k práci. Falling down, I will keep on searching for my highs. Tak, už se nám setmělo. Já jsem udělala hromadu práce. Nakonec dneska natáčet podcast nebudu, protože už tady v baráku je takový hluk a tak dál, nechám to na zítřejší ráno. A nachystala jsem si veškerý podklady na to, abych to zítra mohla ráno natočit. Ale ještě vám nebudu říkat, o čem to bude. Zjistíte to buď v podcastu, anebo v příštím videu. A taky přišel čas udělat si svačinu, takže já teďka momentálně tady dělám svoji banánovou placku. Recept na ní můžete najít v mém videu, který bylo na den veganem, takže tam najdete tento recept a nakonec té placky není moc placka, ale je to spíš takový trhanec. Nebo spíš respektive takový jako malý hroutky. Ale toto je banánová placka, prostě jenom banán, kokosová mouka, vajíčko, trochu veganského proteinu. A tady potom mám smíchaný maliny tady s tímhletím rostlinným jogurtem od Alpra, takže to si dám na to. Možná na to ještě hodím nějaký oříškový máslo, uvidím a to bude teďka moje sváča, než se zase vrhnu do práce. Je tady večer, já zase ani nevím, jak dnešní den utekl. My už s Adamem děláme večeři, tím, že... Co děláš? Tak, Adam, každý si děláme svoje. Adam si dělá papriky, já si dělám, nejdřív si takhle opražím trošku papriky a potom si k tomu dám zase to hovězí. Jo! Zase to hovězí. Jo! Zase toho vězí, který jsem měla na oběd. A oba dva si k tomu dáme rýži, kterou už tady dělám v rýžovaru. No a to bude naše večeře. Já si potom ještě určitě udělám večer k seriálu svoji večerní kašičku, tu stejnou, kterou jste viděli včera, takže tu vám už ukazovat nebudu. No a to bude pro dnešní vlog úplně všechno. Já vám moc děkuju, že jste se ke mně připojili k mému prvnímu vlogu roku 2020. Byl to takový myšmaš úplně všeho od tréninku, nějakých zdravých jídel, zdravých nákupů, až potřeba i vybavování bytu, takže opravdu to bylo velice variabilní. Určitě mi nezapomeňte dát videu palec nahoru, pokud se vám líbilo. Pokud tak ještě neděláte, což věřím, že všichni děláte, tak určitě klikněte i na tlačítko odebírat, protože teďka na leden chystám hromadu nových videí a nových konceptů, takže se máte na co těšit. Takže se na vás budu hrozně moc těšit hnedka u dalšího videa. Tak čauky!